Jsme tu. To je výstava fotografií policistů a zaměstnanců Policie České republiky, kterou naleznete v prvním patře Muzea Policie České republiky na Pražském Karlově. Vystavující jsou z různých částí republiky. Každý z nich je služebně zařazen u jiného útvaru a najdeme mezi nimi jak zkušené kriminalisty, tak uniformované policisty, administrativní pracovníky a další specialisty. Nejspíš by se nikdy nepotkali nebýt jejich společné vášně – fotografování. Ve svém oboru jsou profesionály a fotografování je pro ně většinou jen příjemný způsob, jak na chvíli zapomenout na starosti spojené s často náročným výkonem služby, jak protáhnout tělo, nabrat sil a dopřát relaxaci své duši. Přesně tak sami o své výstavě, o své práci a o sobě samých hovoří. Výstava ukazuje široké spektrum jejich zájmů od závodů kamionů přes krajiny a portréty až po lehce erotické variace. Julie Černohorská, Jiří Černý, Ladislav Kubesa, Marian Mach, Jan Nožička, Jiří Porše, Martin Šimek, Martin Špatka, Pavel Taclík, Jana Tesárková, Jan Včelák a Václav Zvolenský se ale rozhodli, že výstavu podřídí jedné společné věci. Protože se nám zdálo hloupé vystavovat jen tak, tak jsme se prostě rozhodli spojit tu výstavu s nějakým charitativním záměrem, a nejlepší se nám zdálo vlastně vybrat naši nadaci, nadaci policistů a hasičů a, a vlastně snažíme se nebo budeme se snažit oslovit sponzory a drobné dárce, aby přispěli na tuto naši nadaci. Výstavu autorských fotografií policistů a civilních zaměstnanců policie České republiky můžete navštívit v muzeu policie České republiky až do 20. prosince 2009.